Máš tu připravenou tu baterku? Pistol, chytí! Máme mě to zastřelila, ty vole. To je píchač, ty si tam... Hej, hlavně to neposed. Neboj. Dostane nejlepší zbraň a nejvíc ožralej, ty vole. No, zapni to. Dobrý, tak? Něco to je ta ulice, vyčuráci. Tady máš pistol. Jo, to je co to je? Rádio, ty vole, to je potřeba. Tady. Tady, vole, asi. Co to bylo, ty vole? To jsou. Tady, vole. Tadyhle. Otoč se. Jdu se za záda. Roztáhni nohy. Za hlavu, ruce, za hlavu. Vydaně, podáně. Má u sebe něco? Dej ruce za záda. Co je, ty vole? Ruce za záda. Ruce se volky. Za záda ruce. Přijete auto. Co se ptáš? Volka. Prolejte to. Tak kde to máte? To je dobře v prdeli. Hej, tohle je skorta. Klíče! To je tvoje auta? Máš klíče? Kde je máš? Kde je ono? To je ono? Má ty klíče, Ondro. Ten je vyprošený jak svině. Aby jsem za chvíli fakt nepřijel. Aha, tady jsou opírky. Hej, do kufry se podívej. Ježišmarja, to jsou pojistky. Má tam něco? Tady nic není. Pojď se do kufru. Pojď se tady. To píče, on tady nic nemá, ty vole. Už ji bude muset končit. Dobrý, se netlej, není. Ten je vyplašený. Tak už na to sedem? Sedem na to, ne? Píči. Jenom takhle. Už zmizely holky. No? No. Je čisté. Našli jste to? Nic tam nemá. Nic tam není. Tančíme. No, jedem. Hej, pusť mě dozadu. Nebo vlez dozadu.
vyplašený. Zamkli jste mu to auto? Snad jo. To je takový napítky. No. Ten vůbec neví, hocho, jak se hned zdával, ty vole. Tyba, jak přesně dodržel pokyn. Jak je dost tím majákem. Čtyři napadný, jak je s tím golfem, ty vole. No tak jdem asi. Čeho si dám ještě tu? Vy se vysmáte. Ty, já jsem si sundal už tu kuklu, ještě jsem se schejbnul, vole. Bába ta čumí, co se tady děje, ty vole. Koukejme, jak jsme to nevodím. Tam je lampa, že jo? Dobrý, toulej. Jak zamkla, vole. Svině. Ano, má ho ještě. Tyhle, to byla akce jako svině, to je masakr, já to si dám furt. To je hustý. A víš, že jsem se bál i já, ty vole. Já byl taky trochu vyklepanej, ty vole, prdel jako hovado, ty vole. Jak se hned zdával, ty vole. Hej, pojďte na zastávku, jo? Co? Pojďte na zastávku, my tam budeme. To je masakr jak hovado.